Robert, Roberte, zola! Grazie, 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 grazie. Vieni, vieni. Pozdě, říkali od 11. Že rodíš? Hodně po nebo! Ne, ty bys měl sám tam. Pozor. Tam to bylo lepší, nebo Zaber, Davide, to je tvůj balón. Tak já hned toho dopředu, hned Šovík toho. Tam je, Šovík tam je. Dobře. Tak ještě běž. Výborně, to je ono. Šovík, jsi rychlejší. Přemýstřel. Dobře, dobře, to je ono. Dej si, zrychli to! Dobře, Kubi. Myslím, že nebo takový to pro ještě vytrhl, ale... Ne, tam jako, to je vždycky nezapůjde. Říkáš,
Podívej se na nabuzení, jestli není odpůra. Je tam odpůra, tak ty ne. A jak nebyla co? Nebyl jsem. Tak to nevím, člověče. Já jsem tam byl včera se podívat, ale jsem nejenom mě. Jenom, no jako super, podle mě. Jako já jsem se vypadl do té posilovny a... Posilka velká. Posilka velká, jsou tam úplně nový mašiny prostě. O tom se dostávat ani nechci domyslet, jako. Dobře, Napčo. Je tam zvlášť, jako na, je tam zvlášť místnost na ty trenatéry, jo, na běhání, na kolo, pak je tam... A, je tam vlastně přichlišná důležitá, tak je právě všechno na těch pár volníků, nebo... No, on se musí trošku učit. Jsme to 12. teda, to je fakt šikovné. Ty mají fakt šikovnou to. Ale nejsi šikovnější radši. Ty jsi kubo chtěl, tak jak to. Dobře, Kubo. Bylo, myslím, 7 nebo 8 hodin a skoro jako ve místní dolinu na tom plavání. To bylo prázdný, ty. Já myslím, že 13. Bych myslel ráno, tam je to od... Ty tam kurz. Gol! Gol!